Stačí nahrávať. Dobrý večer, ja vás vítam u My Little Pony filme a dneska ideme... Teraz Dobre, to dám. mám 5 Kurva. FPS, ale to nevadí. Okay. Ja vlastne ty máš to topičí komp. My sme to Okay, dali na prvý my sme to pokus. dali. No way. No. Jaká náplň do buchty to je nejlepší? 10. A poď tu. Náplň do buchty. Jaká je to tebe nejlepší? Prečo nemáme reťaz? A ja ho nevidím. Máme. Poď, zostaň tu a skočíme naraz. Ty si Sebe, wow. Proste funguj, Skoč. proste bež, kamo, neřeš. Kokot. Proste No, apkujem, ale. no. Nemáš. Ty si kokot To skočil nemáš. dole. No, dobrý, On ťa hore. pulnul hore. No to by dobre inca. Poď. No však jdu. Kde jsi ty? Kde jsi ty? Ty si kokot. Prosím, běž. Ty si ja! Skoč! A co děláš? Ty skoč. Ty skoč. Nepadej. Je. Nepadej. No, Jsi v kamení, kámo. ja neviem. Já tě vzal v kamení. Plný ma. Kámo. Ja som v kameni, plný ma. Ja som zaseknutý v kameni. Neraj ma zdvihni. Jak tě mám zdvihnout? Ečko podrž. Já to nevidím tady tu nabídku. Půl. Ja som v kurvenom Tak kameni. já zkusím podřet Ečka, co udělá, nevím. Jak tě mám jako půlnout? Neviem, ja som v textúre. Proč jsi v kamení? Skoč dole. Co jste udělali hodně? Mne to nič neurobí. Pomoc. Tady levitu. Poríme. Ja ťa môžem pulnúť, ale... Nie. No je fajn. No, super. Já tě nemůžu pulnout, ale. Tak jdem dál. Skoč hore Tak na nejdem. tú krabicu. No nic. Nešlo to moc. Koľko, že sa zabijem. Kot. Reset charakter. Kámo. Tohle video bude hrozně funny. Ty si kokot, ale jak som tam bol zaseknutý, vysvetli! Já tady Poď. začali sprintovat. Počkej, tak dozadu pojď, tam to je volno. Janek, hoď trošku. Ja nebudem, tam je pre 4. Pre 3, Pre poď dva. tu! Kam proč je taháš? Já furt vidím, no a nevidím, já furt vím, že jsi jako, jsem chainutej k tobě. Když někam jdeš, tak mě taháš. Jo. Ja som videl, že mám toto, nie reťaz, ale že mám idioti, kokotinu, jak sa to, neviem. Poď naraz. Yes. Ale nes, kámo. Však lezem. Ja som čakal na teba, lebo som vedel, že zomreš. Jsem nad tebou. Jako jsi čekal na Dobre. mě. Teraz to neposer, hej? Teraz to neposer, hlavne si tak- nepukni do kameňa zase. Ty si kokot! Jsi pomalej. Teď zase levitujem, Ty si kámo. pomalý, ty si... Ja som videl, jak ty si skočil do diery. Ty si neskočil na to, ty si skočil dole. Takže na Ne, mňa nič ty jsi never. pulnul. Ty vie. Pulnul. Nie, ty si skočil dole. Ne, ty jsi pulnul, kámo. Jak som ťa mohol pulnúť, keď si povedal, že som pomalý? Protože jsem moc rychle na tebe. Ne. Tak. Kurva! Kde to som? Prečo lietam? Čo sa deje? Kámo, těch 10 Stoj. FPS k tomu je hrozně Ne, funny. bratu. Já to brzo ukončím a pojď to ukážu. To bude nejlepší video ever. Proč ale lítají To je všichni? to najhoršie idea. Možná To je to všichni najhoršie lítají, kámo. idea. Ne, zavoláme Alexa potom, no bude dobré. Ale dobre, ty si Ale les? pomalý. Ale les? Ja A musíš sa nemôžem lézt? hýbať, lebo ty si zaseknutý dole. Ne, ty si Ty zase po- ty dole les, kámo, ty No máš ty to s lieš. pingem. Co máš s pingem? Ty si dole. Co Normálne máš sa s pohni. pingem? Vieš, čo mám pingom? Normálne uploadujem Nemáš. hodinové video. Kámo, ty máš celý 800 ping minimálně. A les? A- Les? Prostě běž. Prostě běž. Dobrý, jdem dál. Keď Nezastavujem. spadneš, ja to rečkvitnem. Ty si kokot! Nie, ty si taký kokot. Jak si to neskočil?
Ty si jednotný. Ty máš... Kokot, ty nevieš hrať ani Roblox, ty si taký kokot. Ty ani Roblox nevieš hrať. No ne, prečo žiješ? Jeb na to, ja nie od teba.